Čau, víte toho dalšího mého videa. Já jsem teda Ali Mozík. A tohle to bude tak informace. Informace o tom, že jsem vyhrála soutěží na Dčku. Ano, na Dčku jsem vyhrála soutěž, že se koukáme, že to je pomalý. Není to v neděli ve 17.20, tam dávají telefon a to je o zvířate. Vážně o zvířate. Včera tam bylo zrovna prasátko, a já jsem vyhrála na holuba, takže husí. A to by bylo příšerně. I tady to, toto, always, no, takže jsem vyhrála, tak to je to nejlepší. No a teda vám rovnou chci říct, že budu točit nový video, jak má chalenka ambulci, tak já budu mít dárečky. Tamhle mě asi neslyšíte moc, proto... Tak, oh yeah. Takže, budou se to jmenovat dárečky a bude to vlastně se rozbalovat prostě dopisy a chvíle kravinky, to je asi jasný. Co mi všechno přijde od kámošku až takhle. Jo? Takže, to by bylo ta informace, že jsem vyhrál ty soutěži. A teda natočím ty dárečky, které se to má jmenovat dárečky, takže bude to hustý. Takže čau, čauky, čauky, čau.